Tak dobré ráno všem a už jsem tady zas. Dnes je středa 3. března a od mikrofonu vás za společnost Xtreme Broker zdraví Jaroslav Brichta. Jak vidíte sami, včera nám indexy pro změnu zase lehce klesaly, lehce některé více, některé méně. Nasdaq včera minus 1,6%, potom velmi solidním růstu z té pondělní sánce, no a S&P 500 nějakých 0,8 minusu. Dow Jones 0,5% v mínusu, Evropa mezi tím rostla. A když se podíváme dnes do Asie, tak vidíme, že Asie nám taky roste. Já toho za včerejšek pro vás moc připraveno nemám. Úplně jsem tam nenašel věci, které by připadaly nějak úplně zásadní. Každopádně jenom pár věcí. Včera mluvili zase další členové americké centrální banky, kteří se opravdu v posledních dnech velmi aktivně snaží dát všem maximálně najevo, že se žádné utahování měnové politiky nechystá a ať už se všichni na dluhopisovém trhu uklidní. Včera teda mluvila Lyle Brainardová, která uvedla, že Fed nebude jednat na základě silných čísel z amerického trhu práce a že chce vidět konzistentní přestřelení inflace a stabilizace americké ekonomiky, takže ne, že bychom to nevěděli, ale prostě potřebovala všem sdělit, že i kdyby ty čísla byly dobré z trhu práce, to rozhodně není dostatečný důvod tomu, aby trh spekuloval na nějaké utahování měnové politiky. Dá se totiž očekávat, že teď v nadcházejících měsících ty čísla dobrá budou z trhu práce, jakmile ta ekonomika teď začne to šikle se rozjíždět. Tak nějak jako dopředu už nám chtěla dát najevo, ať se moc radujeme z těch výsledků. Jinak včera mluvil britský ministr financí, ten prodloužil přednesl pár nových návrhů v rámci vlastně boje ekonomického s koronavirem, prodloužil podporu pro lidi, kteří byli propuštěni ze zaměstnání až do konce června, ti tak budou dostávat i nadále 80% splatu a pak se začne suma redukovat postupně, zároveň oznámil navýšení korporátní daně v té horní hranici až na 25%. A dočasné snížení DPH pro některé nejvíce zasažené sektory covidem, samozřejmě především restaurace a podobné záležitosti. No a poslední věc, jsem se tak díval na ty odhady, co jsem vlastně čekal od toho OPECu ve čtvrtek a vypadá to, že ten konsenzus je takový, že to navýšení bude a je otázkou pouze, jak velké bude. Ten konsenzus se pohybuje někde mezi 500 tisíci barely až 1,5 miliony barely, což je docela velký rozptyl, řekněme, takže tam určitě může být vždycky prostor na to, aby ta ropa reagovala na to zasedání klidně i docela citlivě. Viděli jsme, že v těch posledních dnech ropa ztrácela a vlastně se trošku ještě propadala během včerejška. VTIčko teda se dostalo po těch $60 a Brent nějakých těch 62,80. Občas jsme se plus minus drželi, pak odpoledne jsme a večer jsme začali znova klesat. Uvidíme, jak to ve čtvrtek všechno dopadne. Jak jsem říkal už několikrát, myslím, že něco mezi těmi 60-70 barely, to je plus minus prostě ten cíl OPECu, kde by tu ropu chtěl asi držet. Když se podíváme na ty další trhy, tak na akcích po včerejšku, co nám nejvíce klesalo, to byly technologie, consumer discretionary, dařilo se v podstatě pouze tomu material sektoru. Když se mrkneme na bondy, tak ty se drží na nějakých 1,40%. Růst tedy alespoň prozatím nepokračuje, když samozřejmě ta úroveň dluhopisový výnosu je zvýšená, v porovnání s tím, kde jsme byli ještě před pár týdny, to je jasný. No a když mrkneme ještě na Forex, tak včera docela pěkný spike na eurodolaru, v podstatě téměř, no krátce poté, co otevřela Evropa, tak se to všechno začalo otáčet, ten růst americké měny a dolar začal znovu ztrácet a v podstatě ztrácel až do toho zavření amerických burz. Takže jsme se v podstatě ale pouze vrátili na úrovně, kde jsme byli začátkem tohoto týdne, na páru s librou taky dolar lehce pod tlakem. Vidíme, že Libra nějakých 1,3950, ale nějaký dramatický pohyb to určitě nebyl. Na páru s jenem tam docela stabilní záležitost. No a když se podíváme na ty další měny, tak
Kanaďan silnější vůči dolaru, Australan taky a Novozelanďan taky, takže plus minus dolar ztrácel v podstatě na všech, na většině těch hlavních minových párů. Zlato po té korekci ze začátku týdne to vypadá, že se trošku jsme se odrazili nějakých 1730 dolarů momentálně a v případě stříbra taky šlo lehce nahoru. Samozřejmě kombinace asi toho slabšího dolaru a toho poklesu výnosů trošičku tu situaci uklidnila. Uvidíme na jak dlouho. No a ještě, když mrkneme na ty další věci, Bitcoin 48 600 momentálně. Posunu, jo. A Ethereum se taky včera plus minus drželo, jsme se propali, jsme se zvrátili zpátky, nic úplně zásadního. Měď nám taky začala lehce opět růst. Takže ta situace na trzích se řekněme normalizuje po té hodně volatilním minulém týdnu. Vypadá to, že těm trhům se dolů úplně moc nechce. Vrátili jsme se zpátky na S&P 500 na nějakých 3800 a držíme se prostě na těch zvýšených úrovních. No. Jakákoliv korekce je po zásluze odměněna a short selleri jsou potrestáni, protože prostě zatím zdá se, ta podpora ze strany všech zůstává vysoká, trh se stále tak nějak jako, přestože si uvědomuje asi tu zvýšenou valuaci těch rizikových aktiv, tak prostě nemá úplně moc na výběr, než ty vysoké valuace udržovat, protože na jedné straně máte Fed, fiskál, a na druhé straně máte očkování, postupného otevírání těch ekonomik, rozjíždění. Hodně se mluví o tom, že ta ekonomika v létě by se mohla docela pěkně rozjet. A to samozřejmě drží ty valuace na zvýšených úrovních. Takže zatím ty korekce moc velkou životnost nemají. Uvidíme, co bude v těch nadcházejících týdnech. A ještě pohled na kalendář. K tomu včerejšku jsme tam toho zase až tak moc neměli. A každopádně, když se podíváme na dnešek, tak už jsme měli výsledky HDP z Austrálie. Nám bylo lehké pozitivní překvapení. Máme tam dnes CPI ze Španělska, z Itálie. Revidované CPI z Francie a z Německa. Máme tam vlastně ten rozpočet bude se zveřejňovat v Británii. Máme tam ADP report z pracovního trhu ISMK, pro sektor služeb z Ameriky, zásoby ropy, takže trošku řekněme zajímavější bežová kniha ještě, zajímavější fundamentálně určitě seance než ta včerejší. Tak a ještě pohled na futures a mrkneme potom rovnou na vaše dotazy. Dnes ráno teda to vypadá, že nám ty futures lehce rostou v Americe i v Evropě. V té Asii se taky docela daří těm akciovým indexům, takže asi relativně pozitivní start do té středeční sánce. Uvidíme, jestli to vydrží. Tak ode mě všechno k tomuhle a jdeme se teda podívat na ty vaše otázky, které jste mi nechali pod včerejším videem. Tomi, děkujeme za timestampy, jako vždy. Jardo, děkujeme za skvělé informace. Po vašem doporučení jsem nakoupil společnost Vista. Myslím, že za super cenu jen tak dál chceme další a další doporučení. Vy mi dáváte. No tak to jsem rád, že si rozumíme. Dobrý den. Jardo, bylo by možné prohodit pár vět o maloobchodní síti Target. Co se to s nimi vlastně děje jako v suvku, pokud vyjde čas. Target. Tak já samozřejmě znám, zase až tak moc jsem nesledoval, ale vím, že teda docela kvalitně teďka rostou. Kdo by to bylo řekl do takového dinosaura. Každopádně oni tam nějak rozjížděli, vím, že oni tam nějak rozjížděli ty digitální prodeje a že se jim to docela chytlo. Už v tom roce 2019, no a pak samozřejmě se to úplně brutálně rozjelo díky pandemii, takže timing naprosto dokonalý. A je to jedna, myslím, z mála, která je schopná přežít Amazon jako jo, v tomhletom. A i třeba jako generovat růst tržeb, takže byly odměněny zvýšením a vůbec celkově tím přeceněním společnosti. Ten PE multiple v
schválně, jak se to zvýšilo. No, z nějakých. No, zase tak moc to nestouplo, ale nějakých, řekněme, 15, 12 a tak dále jsme šli na nějakých 19. No, je zase taky velký nárůst. Každopádně tohle si myslím, že byl ten, byla ta hlavní story, jo, že ten COVID samozřejmě tomu taky pomohl, ale oni prostě díky tomu, že byli připraveni na ten digitální prodej, tak se to docela pěkně rozjelo, ten biznis jejich. Jinak já o nich zase víc moc úplně nevím, neznám úplně ten management, ten jsem neviděl, co to je za lidi, ale zjevně jim to docela pěkně šlape. No, free cash flow. Ten minulý rok není úplně dobrý vzorek, no, těžko říct, když se podívám na ty očekávání, tak vypadá to net income, že by měl trošku klesnout, ale ne zas nějak úplně dramaticky. Určitě by měl, ten trh očekává, že by měl zůstat na vyšších úrovních než v tom minulém roce. Protože zase na druhou stranu, pokud už máte ten návyk, nakupujete si na tom targetu, tak už taky můžete nakupovat i nadále i po té pandemii. Jo. Takže tohle třeba může trošičku držet vlastně, jo, tato úroveň prodejů. Takže proč ne? Nějaké 4 miliardy, 20 násobek, růst tam. Nějaký snad je, ho, když. Jo, zajímavá story. Jedni z těch, kteří to dokázali, dá se docela pěkně otočit. A vypořádat se s tím Amazonem. Zajímalo by mě, co si myslíte o vývoji ceny na bavlně a mědi. Zajímalo by mě, jestli už je čas to trošku shortnout. Tak to vám určitě neřeknu. To já ani nepokouším nějak jako predikovat. Bavlnu vůbec nesleduju, měď samozřejmě jedna z těch komodit, která prostě těží z toho boomu elektro. A ta cena samozřejmě jako brutálním způsobem vylétla. Ale já vůbec jako nevím, jestli tohle to shortovat. Já osobně bych to neshortoval ani nelongoval. Kdybyste mě, no. Ne, to je to. Na tohle já nespekuluju. Tím vám neporadím. Hodně se mluví o tom komoditním cyklu, jestli by to třeba teď se nemohlo znova rozjet s tím, jak i se třeba méně investovalo v těch posledních letech do rozšiřování produkce. Teď samozřejmě spousta horkých peněz na trhu, teď se rozjíždí ještě ten elektroboom. Tak jestli to třeba u těch dělat, že komodit může spustit nějakou jako skutečně výraznou rally. Klidně jo, a může, ale já osobně na tohle vůbec nespekuluju. Já jsem velmi špatný spekulant. Čevardo, využil si současnou situaci na nákup, alebo ještě čekáš na větší propad? No, čeho nákup? Nebo jak to myslíš, tak obecně? Obecně mám trošku pocit, že mám momentálně trošku víc hotovosti, než bych chtěl. A zastalo nechci to úplně za každou cenu prostě do toho trhu valit teď, v situaci, kdy tady nejsou úplně levné. Takže se tak dívám po nějakých firmách, které třeba, no, něco, co třeba v portfoliu mám. Teď jsem hodně přemýšlel o Berkshire, že bych ještě něco přikupoval. A zatím jsem nepřikoupil, ale úplně to nevylučuju. Ale jsem jako opatrný s tím, nechce se mi úplně moc momentálně. Ale určitě bych nebyl smutný, kdyby přišla nějaká větší korekce momentálně. Dobrý den, pozreli byste se na PCG, Pacific Gas and Electric, jak by se dostali na čísla z před korony, vyrástly by o výše 300%, což co na to hovorí pan Bloomberg. PCG. To je elektřina, že jo? A já jsem je nikdy úplně nestudoval. Vím, že jsou. Tady to cashflow vypadá teda hrozivě. Co tady dělo průha? Nemusím nějak. Co se tady dělo? No nevím, já budu teďka studovat. Žádné free cashflow. Klasická utility z poslední době, ty prostě strašně investují a té hotovosti moc negenerují. Výrazné navýšení dluhu, jak vidím, v roce 2019, 2020. Tam dělali nějakou akvizici nebo něco, nevím, nevím. Tohle samozřejmě potřeba zjistit, to se tady dělo. Já jsem to úplně moc nestudoval.
desetinásobek price earnings, 20 násobek ten dluh versus net income, to je docela dost. Nevím, jaká je story za tohletou firmou, ale tady to není zdaleka jenom o covidu, tady byly určitě nějaké věci, které nebyly úplně fajn. Falling after reporting second power line failure in fire. Oh my god, okay. Nevím, co se tady děje. Tak jdeme dál. Dobrý den, Jardo, tip, který jsem ještě úplně neanalyzoval, protože je čerstvý, ale když se podívám na předběžné propočty, tak bych si chtěl ověřit pohledem na Bloombergu. Slovinská banka, Nová Ljubljanská banka, patřící před akvizici mezi top 3 banky ve Slovinsku podle velikosti, po akvizici srbské banky Komerciálna banka od srbské vlády, patřila mezi top 3 na daném trhu, se stala NLBR největší bankou ve Slovinsku. V rámci akvizice byl koupen 83% podíl v srbské bance za 394 milionů euro. Když se podíváte v podstatě na jaká čísla jako aktivní nárůst klientů, když se podíváte v podstatě na nějaká čísla jako aktivní nárůst klientů ze 150 na 900 tisíc zákazníků, nárůst tržeb ze současných 550 milionů na úroveň 700 milionů do roku 2023. Kvůli té merži počítáno s dividendou okolo 100 milionů euro ročně v průměru v průběhu let 2021 a 2023 při současné market cap a ceně akcie 50 euro vychází kolem 10% ročně. Podle mě, pokud vidím vyplácení dividend v posledních letech, tak srbská banka za 83% ní podíl může platit. Já už se to zdracím. Může platit do NLBR kolem 1 euro plus dividendy. V NLBR byly za poslední rok na úrovni 7 eur kvůli platbě akvizice. Já jsem to úplně ztratil. Ale stále proplácení je možné reálně a asi bude i nuceně, protože slovinská vláda vlastní 25% podíl v podniku. Současné PE této výdělečné banky je na úrovni 7 a zdá se mi, že daná akvizice ještě vůbec není trhem započítána. Je to můj prvotní zevrubný přehled a určitě bych udělal detailnější analýzu, pokud Bloombergu bude schopen něco analyzovat právě s ohledem na možný růst tržeb. OK, rozumím, že to je prostě nějaká banka dělá nějakou akvizici se srbskou bankou, jo, že tam má nějaký jako růst tržby a zisky, a pokud by to prostě bylo jako ten růst, tak by to ten price earnings by tam byl na nějaký 7, jo, chápu to správně. OK, pojďme se podívat, jak to byl ten ticker na LBR. Těch bank je to fakt tak, čím víc jdete na východ, tím jsou levnější. Jo. Tady mi to píše, tady žádný růst tržeb velký nevidím. A net income tady mám plus minus stejný. Možná to nezapočetli, nevím. Já do síle ti vám neporadím. Čísla jsem vám ukázal, ale síle ti vám neporadím. Tady jsem trošku mimo. Dobré ráno, jak hodnotíte earnings call společnosti World Fuel Services? Děkuji za vaše rovní komentáře. Já jsem to poslouchal, Denisy. V podstatě oni zklamali na tržbách a na zisku. Oni to mají hodně... Ale tam jako nic moc zásadního se neděje, ten jejich biznis je strašně závislý od toho, jakým způsobem se vyvíjí ta světová ekonomika. Navíc prostě v tom čtvrtém kvartále zase se trošku zpomalil ten letecký průmysl, méně se létalo, což prostě oni reflektovali. Jinak já jsem tam nic úplně jako vyloženě negativního nad rámec toho, že prostě ty tržby byly nižší.
díky tomu, díky té další vlně covidu vlastně, tak neviděl, oni jsou docela pěkné netcash pozici, jsou připraveni na nějaké akvizice, jo, jenom prostě ta firma je jako totálně závislá na tom, jakým způsobem bude fungovat ta světová ekonomika a poptávka po palivech v podstatě. Tak dobrý den, Jardo, včera jste mě nechtěně přeskočil, tak to zkouším dnes ještě jednou podle hesla, když něco chci, tak se zatím jdu, přesně tak. Měl bych na vás dotaz a snad i zajímavý trochu spekulativní tip na kanadskou společnost Alimentation Couche-Tard. Je to firma provozující řetězec samoobsluh přes 12 tisíc takřka po celém světě. Jsou například v Severní Americe, Irsku, Skandinávii, Polsku, Rusku a v Latinské Americe, v Mexiku, ve Spojených arabských emirátech, v Saudské Arábii, Nový Zéland, Indonésii a některé další země. Tyto samoobsluhy kromě prodeje čerstvých potravin, tabákových výrobků a alkoholu nabízejí banky, bankomaty, prodej paliva i leteckého paliva. OK. Dobíjející stanice, energie, míčku aut a další. Momentálně je značně podhodnocená, zřejmě se tato firma svezla s negativním sentimentem k fosilním palivům. Myslím si, že její trh z tohoto důvodu nedostatečně oceňuje. Do budoucna by tato firma mohla těžit z toho, že z toho EV šílenství, které momentálně je, síť těchto samoobsluh by mohla být více využívána jako dobíjecí stanice pro elektromobily. Navíc v poslední době tam byl větší nákup insiderů. Prosím, koukněte se na se, co na to říká Bloomberg, respektive váš pohled na tuto firmu. Díky. Tak, já jsem rád, že jste to tam hodil a znova ten dotaz, protože já jsem se na to díval už včera a na tu společnost a pak mě štvalo, že jsem vás přeskočil, protože tohle třeba mi přišlo jako docela zajímavý tip. Ticker je ATD. Hezký ticker ATD. Díval jsem se i na ten sortiment vlastně, nebo co oni teda jako mají, to jsou prostě takové ty, to můžeme představit jako takové ty benzinky, no, kde si koupíte něco, benzín a tak dále. Klasické, všichni to známe. A ta valuace nevypadá vůbec špatně, opravdu ne. Když se mrknem na ty čísla, tak v podstatě market cap nějaký 34 miliard a prodávají se s net income nějaký 2,5 miliardy. Přičemž samozřejmě COVID do toho jako dost hodil vidle, ale jinak ten růst tam byl poměrně pěkný i před pandemii. Oni jako docela hezky expandovali. A pokud by byli schopni naskočit na tu vlnu z těch minulých let, tak to nevypadá úplně špatně. Vemte si 34 děleno kolika dáme? 2,5. 2,3. 2,3. Nějaký 14, 15 násobek price earnings, ten free cash flow je plus minus podobný. Když se podíváte na ten výhled, jaký tady je, tak ty tržby, tady se s nějakým jako dramatickým růstem úplně nepočítá a samozřejmě se očekává, že se to vrátí plus minus na té úrovně, to bude před tím rokem 2020, ale je docela zajímavé, že vlastně před tou pandemií ty tržby docela pěkně rostly a teď se počítá s tím, že by růst neměly. To by mě zajímalo, proč, jestli už se nechystají nějak dál expandovat. Pokud by tam nějaký velký růst nebyl, tak samozřejmě ten multiple asi odpovídá. Pokud ale mají nějaké plány na expanzi, což je potřeba samozřejmě zjistit, a dá se očekávat, že by ten růst mohl být, nemusí být třeba tak velký jako v minulosti, ale minimálně prostě mid single digit, což ani tady se nezdá, že by měl být podle těch odhadů, tak ta valuace nemusí být úplně špatná. Jo? Dluh je v pohodě, tam jako žádný problém není. A souhlasím s tím, že ta valuace jako bude trošku nižší díky tomu samozřejmě, že prostě COVID a lidi jezdili mít auty a tady to jde vidět ten propad, že je docela dramatický, jo? Jaký 20% téměř. Takže tohle mě přijde docela zajímavý. Jo? Dal jsem si to na seznam a mrknu, co jsou zač, podívám se, seznámím se. Proč ne? Zajímavý, že... A on to kleslo, no, ale zase tak moc to nekleslo, ta valuace, když se podíváte, kde to bylo před tou pandemii. To rychle vrátilo zpátky. V tom březnu. V dubnu. Jo, tohle je pěkný tip. Tohle je pěkný tip. Podívám se. Takový jednoduchý biznis. No, prostě prodáváte věci.
Benzín. No tak mě překvapilo to letecké palivo teda, ale možná něco jiného nemají. Segmentově to vypadá jak? Palivo, v podstatě 60% tržeb. Merchandise and services nějakých 35. Jo, super, zajímavý, děkuju. Tak, zdravím, Jardo, můžete se podívat na Energy Transfer. Firmisko vlastní plynovody v Americe, do infrastruktury se má za současné administrativy investovat. A to si nejsem úplně jistý. A Biden není úplně fanoušek nějakých dalších ropovodů a plynovodů. Akcie na slušnou dividendu a za současnou cenu 8 dolarů má i slušný růstový potenciál, já kupoval za 6,5. Energy Transfer jsme tady, myslím, už někdy měli. Pozor na to, že to je teda LPčko. Takže z té dividendy vám to zase až to moc nezbude. A co se týče, já vím, že oni jsou levní, ale oni jsou z nějakého důvodu levní. Oni se prodávají za nějaký desetinásobek price earnings, tím, že teda ten net income by měl jako výrazně růst v těch dalších letech. I to free cash flow, protože oni zdá se přestanou docela investovat. Takže z tohoto pohledu to vypadá hezky, ale oni mají velký dluh, ten bude potřeba splácet. To bude určitě priorita ten dluh redukovat. To ještě nějakou dobu potrvá. A druhá věc je, já mám takový pocit, ale to si zjištěte, že jim tam hrozí zavření nějakého ropovodu nebo něco takového. Já mám pocit, že jsem někdo něco četl, ale úplně si nejsem jistý. Zkuste googlovat, ale já mám pocit, že tam ještě nějaký problém. Každopádně tady byl teda velký propad na tržbách, což bude dáno asi tím, že se, řekl bych, hodně zaměřují na ropu. Tak jako hádám teďka, jo, ale jinak nebo jestli. Crude sales, jo, vidím to tady. Crude sales je nějaký 24% refined produkt, jo. Oni budou více asi orientovaní na ropu. No, což jsou zase ty potrubí, které nejsou úplně moc oblíbená tou Bidenovou administrativou. Mám pocit, že jim tam hrozí, že tam něco zavře, ale úplně se nejsem jistý. Zkuste googlovat. Ale určitě oni vypadají docela levně, ale z dobrého důvodu. Jeden důvod je ten dluh a druhý důvod podle mého názoru může být, že tam hrozí zavření nějakého potrubí. Tak jdeme dál. Tak, dobrý den, Nardo, co po pár dnech říkáte na Heymans, jestli se můžu zeptat, zatím jsem se prokousl ten K a snažil se o nich něco načíst na jejich stránkách a ještě samozřejmě přečetl všechny vaše komentáře s Jarinem, které byly velice nápomocné a za ty děkuju. Firma se mi moc líbí, mohl bych se zeptat, kde čerpáte podrobnější informace a prostě jak se k této firmě momentálně stavíte, možná i nějakou kritiku, protože zatím tam vidím jen pozitiva. Děkuju mnohokrát. V podstatě informace stejné jako vy. Jo. Já víceméně jsem všechno bral z těch webových stránek. Oni tam mají i ty earnings call, které si myslím, že chtějí to si poslechnout. Mají teda překládané do angličtiny nějakou paní. Ale jako hlavní byly ty annual reporty. Super jsou ty videa, co mají na YouTube, všechny ty projekty, co tam mají, to už mám světe, jsem viděl, že abyste si viděl nějak obrázek o tom, co dělají. Jako, mně se to taky líbí. Mně se líbí ta jejich transformace, mi to dává smysl, kterou udělali. Samozřejmě, jako nemám úplně nějakou velkou kritiku, prostě jediná věc, co jakoby v podstatě vadí, je to momentum na té akci, která přece jenom vyrostla, je docela teďka drahá, takže, nebo, není drahá, ale prostě to momentum mi poslalo hodně vysoko, myslím, že by tam určitě mohla nastat nějaká korekce. Ta firma jako taková si nemyslím, že je drahá. Jo a je to prostě stavebnictví, no, tak víte, jak to je, že jo. Je to zůstavní svět, nahoru dolů. Vypadá to, že co jsem tak četl, tak to Holandsko je docela ochotno začít v nějakých větších objemech investovat i do té infrastruktury, což by mohlo. Mohli bychom být na začátku nějakého, řekněme, cyklu, který by těm firmám nějakou dobu mohl pomáhat, takže
to nevypadá úplně blbě, ale prostě není to zaručené. A vyloženě jako něco, co by mě vadilo, jsem tam nenašel. Jo? Líbí se mi ten CEO, líbí se mi, že je to on, kdo je odpovědný za tu transformaci. Četl jsem si všechny ty jeho letters, co napsal těm shareholders, je připadá mi docela konzistentní té strategii. Takže jo, mně se to líbí. Mně se to líbí, už jsem tam dal pozici, ale není úplně třeba tak velká, jak bych si představoval, takže v podstatě bych byl docela rád, kdyby tam přišla nějaká korekce, ale pozici už tam mám, kdyby náhodou nepřišla. Takže tak, Hajvancu. Dobrý den, Jardo, zajímal by mě váš názor na mimozemšťany a UFO. Myslíte, že to tady všechno řídí? A co říkáte na těžení nerostů na asteroidech? Je to reálné? Může to ovlivnit cenu zlata a jiných drahých kovů? Tak to jsme tady ještě neměli. Nevím, co tam říct. Já si myslím, že inteligentní život v naší galaxii 100% existuje. Bohužel jsou strašně daleko. A co se týče těžení nerostů na asteroidech, tak to je mimochodem, to je to, co chce, po čem jde Bezos s tou jeho Blue Origin, jo. Já jsem četl, nebo poslouchal, koupil jsem si na Audible knížku, kde jsou všechny jeho annual letters, a v jedné z těch posledních kapitol on se zabývá právě tou filozofií toho Blue Originu. Což mi přišlo docela zajímavé, protože vlastně Musk chce osídlit Mars, ale Bezos chce vybudovat, nebo ne, on to nechce, on chce připravit infrastrukturu k tomu, aby do budoucna bylo možno budovat ty města na oběžné dráze kolem Země. No. Takže vlastně, a potom, že jo, a ta logika je jednoduchá, prostě potom budete těžit ty věci v těch asteroid beltech a tak dále, všechno, co budete potřebovat, nebudete muset to tahat ze Země, ale budete to moct tahat z vesmíru, což je mnohem jednodušší, nebo třeba z měsíce, protože tam je taková gravitace, nebudete muset překonávat tu gravitaci. Jo, takže Bezos jako chce v podstatě vybudovat nějaké pravidelné zásobování na tu oběžnou dráhu, tak, aby tam bylo možné něco stavět. Což je taky docela zajímavý koncept, protože vemte si, že tam si můžete udělat gravitaci jednak jedné úplně bez problémů. Jo, jednak je si vytvoříte tím, že se to bude prostě otáčet pořád v nějaké rychlosti kolem své osy. Ten celý ten obytný nějaký to město. Takže to máte v podstatě gravitaci jednak jedné. A můžete snadno cestovat mezi těmi městy, protože prostě opustit to není vůbec náročné. Tam prostě, že jo, než, jako, dostat se ze Země do vesmíru je sakra náročné, ale dostat se z nějakého města, které obíhá kolem Země, nějakému druhému městu, které obíhá kolem Země, není vůbec problém. Prostě, že tam překonáváte prostě žádnou gravitaci. A všechno se bude těžit a budovat prostě ve vesmíru. Takže třeba, bohužel my se toho nedožijem, ale proč ne? Ten koncept je zajímavý. Jo? A pak někdy v budoucnu třeba opravdu by to mohlo znamenat pro ceny zlata velký problém, ale to nás už moc trápit nebude. Jinak, když jsme u tady tohoto tématu, věděli jste, že na Saturnu a na Jupiteru prší diamanty? Představte si, co by to udělalo s tím diamantů, kdybychom se tam dostali. Tak, ok, to jsem trošku asi odbočil, ne? Od našich tradičních témat. Ale Bezosovi taky držím palce. Bylo by to skvělé, kdyby se mu to podařilo a kdyby na něho potom lidi navázali. Tak. Nedávno jste celkem negativně hodnotil Vonovi rezidenci bydlení v Německu. Rezidenční bydlení v Německu nabízím jako alternativu LEG Immobilien AG. Hlavní výhoda oproti Vonovi je, že nevlastní žádné byty v Berlíně, kde se progresivní levice opakovaně pokouší vyvlastnit byty patřící Vonovi a Deutsche Wohnen. Cena akcie by měla růst úměrně s růstem cen nemovitostí. To je asi plus minus pravda. Otázkou je, jak moc velký prostor k tomu růstu cen nemovitostí je. Já se přiznám, že tenhle ten typ investic úplně není něco, co bych vyhledával. Leg Immobilien. Ale rozumím tomu, že o tom někdo jde. Protože když to funguje, tak tam je docela prostě stabilní cashflow a jak píšete, máte tam tu zvýšení hodnoty na základě
růstu cen movitostí. $8 miliard market cap, 450. Wow, proč je tady tak velký nárůst toho net... Ne, pardon, to je provozní zisk, ale i tak je to docela velký růst provozního zisku. No, to nevím, to nezjistím teď. Každopádně zisk řekněme nějakých 400 milionů, tady se čeká skoro 500. Ta valuace tak na první pohled asi nevypadá úplně špatně. Když se podíváme na cash flow ještě jenom tak v rychlosti. OK, tady ty odpisy taky nejsou moc velké. Pro mě to úplně není, ale pokud někdo hledá nějaký takovýhle podobný, v podstatě REIT, tak se může mrknout a děkujeme za tip. Já tyhle ty věci úplně nevyhledám, přitám se. No, nevypadá to úplně extra drahé. No. Ale nejsem jako úplně obeznámen s tou situací v Německu, takže těžko to nějak hodnotit. Tak zdravím, Merdo, zvažuji trochu cash investovat do zlata vzhledem k jeho aktuální ceně. Když jste zmínil, že také malou část portfolia ve zlatě máte, co je vaše filozofie? Držíte fyzicky zlato, fyzické slitky a mince, ETF nebo něco jiného? Předpokládám, že přes těžaře nepákujete. Principiálně mi i přes pracnost vychází nejvyužitelněji investiční mince, ale rozdíl nákup prodej kolem 20%. Tak by mě zajímaly alternativy, jak drahé kovy řeší další investoři. Vaši zkušenost určitě oceníme. Díky za komentáře, jsou inspirativní i přesto, že žádný z nich není investičním doporučením. Tak, já kdysi dávno ještě za krále Klacka jsem byl goldbug a z té doby se mi nahromadily mince, které pořád mám. A asi je nikdy neprodám. Jo, nepovažuji to za něco, s tím bych se chtěl spekulovat, prostě mám nějaké mince, OK. Ale většinu, řekněme, jinak z toho fyzického si myslím, že mince jsou asi nejlepší, podle mého názoru, jo. Je to likvidní, nebo nějaké prostě slidky, jo. Ale já osobně jsem šel vždycky do těch mincí. Jo, a jedině teda investiční, žádné pamětní a také blbosti, jo. Jenom investiční prostě mince, ty se prodávají za docela dobré ceny. A těch 20% rozdíl mezi nákup a prodejem tam podle mě to je moc nějak, to se mi nezdá. No, já myslím, že je to menší. Jo, nevím, kde to máte, zkuste podívat někde jinde, poptat se, je spousta, nebo ne spousta, ale mám pocit, že jsou i prodejci, kteří vám to prodají za cenu, která je pod spotem, třeba nevím, 8%, ale pak to od vás koupí, když se to od nich, když oni vám to prodali, tak oni to potom od vás koupí za ten spot, jo. Takže zkuste trošku zjistit, jo, ale 20% je prostě moc. No. Tím jsem se já osobně nesetkal, když jsem to tehdy došel. No a jinak teda většina toho jako portfolia zlatého je papírově, ať už to jsou ETFka, anebo ještě mám pozici v ta firma se jmenuje Franco Nevada a to je v podstatě firma, která poskytuje nebo pro, to je royalty společnost, jo? To znamená, oni to zlato netěží, oni pouze mají podíl na některých těch dolech a ti těžaři, kteří tam v těch dolech těží, tak jim platí prostě za to vytěžené zlato. Takže v podstatě nemají žádné kapitálové náklady a nemají žádné riziko spojené s tou těžbou jako takovou. Protože oni těch royalties mají spoustu po celém světě. Takže to jsou věci, které já mám. A ta filozofie ale je taková, že já se jako na zlato nedívám jako na něco, na nějakou investici. Jo. Já vím, že zlato bude dlouhodobě, že bude dlouhodobě horší než akcie. Jo. Každopádně já do těch zlatých věcí částečně ředím tu svou hotovost, jo, protože je to nějaká, řekněme, je to nějaký hedge za proti inflaci a když mám pocit, že ty ceny zlata jsou nízké a ten downside tam není moc velký, tak nemám problém část té hotovosti prostě převést do toho papírového zlata s tím, že se na tu skupinu dívám jako na hotovost a na tu zlatou jako něco, co, nějaký hedge vlastně proti tomu oslabování dolaru. No. Takže
Já se na to dívám takhle, jo. Není to opravdu, neočekáme jako konec světa, to, že prostě za to vystřelí a přebude překonávat všechny aktiva, to určitě ne. Ale je to prostě nějaký můj hedge proti slabšímu dolaru. Jo. No a samozřejmě to papírové zlato má výhodu, že je to likvidní a že to prostě můžete kdykoliv prodat a můžete s tím nějak jako snadno operovat s těma mincema, to úplně nejde. Nebo ne, ale je to samozřejmě mnohem složitější a jak píšete, je tam ten spread. Tak jo, to bylo všechno, dnes to bylo teda pestré. Dostali jsme se až k mimozemšťanům a těžbě surovin na asteroidech. Takže uvidíme, co si pro mě nachystáte zítra. Děkuji za pozornost a zítra opět naslyšenou.